dívejte se. Pojďte, Kuby. Joru, dáš, Peťo, super. Pusti to sebi a pojď, pojď, zaber, zaber, zaber. No, kolejně tam. Tady dopředu. Hrej, hrej, hrej. Pojď, pojď tam, pojď, pojď. Neboj. No. A tady chybí někdo, ale tady někdo chybí, tady někdo chybí. Dobře, Kuby. Pojď ještě tobě, teda, Tadeáši. Mám mikinu. Obsadí hráče, obsadte si hráče. Dělej. Pojď, Doru. Pojď, nebudeš si zakřičet. Tak, to je ono, super, to je ono. Pojď, Kuby, pojď, pojď. A pojď se mi. Pojď, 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 pojď. A tam na bránu, pojď, pojď ještě, pojď. Hej. Se by zaváhal, si měl si na bránu. Hej. Pojď tam, pojď, pojď, pojď! Tady chybí ale někdo, tady chybí někdo! Pojď, pojď, pojď! Proti! Stando, dopředu, pojď, dopředu! Ale proti hned. Dobře, Peťo, výborně. Zdaní, dopředu, dopředu, se žluto. Tady. Dobře, Tadeáši. Dopředu, dopředu házím, dopředu. Sáry, dopředu. Říkám, dopředu hážeme. Říkám dopředu házet, chápeš to? Jo, takhle. Přeskočil jsi? Přeskočil to? Co je? To máte rozehrát. Byl tam dotek? Nebyl tam dotek, ne? Cože? Tady pojď na chvilku dolů, pojď, Edo, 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 pojď, pojď, dělej, dělej, dělej. Tohle je rozehrádka, jako kdybyste jí dali prostě, že kdybyste si kopli. To pustí, dá to tam pojď, pojď, pojď. Prostřed útoka, ne? Já ti už pojď, Edo, hraje. Jo? Rozhrávaj, skorše, prohrajte. Došel dolů. Stando.
Hej, pojď. Pojď, dělej. Ty hraješ. Ne, ještě pojď, bo tam ty nepasnou tak daleko. Musíš za dorát jít. Tak, pryč. Hraj. Pojď. Jde, jde po boku, hraj. Stando, dopředu pojď. Seš útok, dopředu, levá strana, předek. Tak. Pravá jedi. Kubi, říkal jsem nabízet se na tu rozehrávku. Pojď, ale pojď tady, pojď, tak. Raj. Dobře, do. Stani dopředu! Tando, pojď jak už dolů. Tando, pojď. Běž. Nevadí. Málo. Edo, to takhle nemůžeš. Jsem nechal rozehrát golmana. Sorry, já odmáš. Eda tam je, hned to háš. Ajda, dívej, dopředu. Tak. Pojď, Edo, pojď. Ještě, hej. Výborně. Dobré, děkuji, dobré. Ještě. Co je, Sari? Nemůžeš? Ne, jeden se zvolá, nikdo mi nejde. Pojď tam, Edo, pojď, Edo. Dobrý, hej. Pozor! Hráčům! Hej, díky, přijď se. Stíj tam, vpřed. Nemůžu to zpátky. Seš útok, musíš být víc vepředu. Pojď. Tak a hlídej si hráče na náběhu. A ti nikdo nenabíhá z nich. Ale hráčům, Sari tady je. Proti! Nabízím se na tu rozehrávku. Tady, ale utíkej. Tady jede. Pojď ještě. Pojď. Jde takové půjče. Dobře se bíjí. Jdeme. Dobře jedu. Nejde, Rupere. Nevadí.
Zadu hráč. Ještě budou hrát, bacha, obchate to. Dobře, staní. Teď není nikdo tak vzadu si je hlídej ty kluky. Pojď. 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 Ani, přijdu. Dobrý, nevadí.
Pojď, je tam standa, honem, rychle, hrajem, hrajem. Dobrý, ještě mám na aut, pojďte. Dobrý je to. Tady já si odseču hráče, už 15 třeba. Odseči 15. Ve čtyřkou, Adi, za tebou. Běž ty od sebe, komu má nahrát, Kubi? Proč tam stojíte tři u sebe? Dobře, Kubi. Mati jde. Tu se stojí. Mati, tady druhá. Hezký balón, super. Tak, dobře, Kubi. Super. Tady, tady, Edo. Tady, pojď, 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 pojď. Dozadu pojď. Jakube, vem si někoho. Tam dva. Pojď, ono to tady vypadne na té straně. Dobře, pojď, ale tady asi, pojď, pojď, pojď. Ještě, hezký, hezký, Adi, pojď, dozadu. Dobrý, typy, tak. Dobře, dobře, Jado. Dorou, Peťo. Pojď, už se někde nabízeme, ale nabízíme se, tak, to je ono. Dobře, Sando. Tady už pojď, pojď, pojď. Pojď, Edo, pojď. Pojď, Edo, pojď. Pojď. Ještě, hej, hej, hej. Pojď, pojď, pojď. Máme, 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 jo. Dobré, tady. Ukryj se. Tady. Tak. Nevadí, nevadí, pojď. Super. Vystíj. Vystíj, bo zamerzneš. Dva stojete rázom. Vystupej se, Ediku, na druhý flán. Dobrá práce, jste na návku. Ediku, pojď. Na to jde na to. Jste tři u sebe tady. Tady na to, Edi, doprost. Ani pojď ale za tím balonem. Když už ho tam pokryš. Hraj, ty dnes tomu hraješ. Hraj. Ještě, ještě, ještě. Jste tam nahromadě všichni. Dobře, Peťo. Tady, tady až, pojď rozehrávka rychlá, Peťo. A pojď dál, Kubi, hrajem, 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 hrajem. No tu hraj, to mi hraj. Pojď, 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 prostřední útok, jo? Vajno. Kubi, seš... Vajno, pojď Kubi, nahrej. Jsi dolů nebo co? Ne. Dostal, dostal balonem do... Dostal, dostal. Do ruky. Dobrý? Dobrý? Dobrý, dobrý. Kolena out. K ním. Jo? Musíte být u nich, musíte tady u nich, tam jsou zase volní hráči. Pojď tady, pojď, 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 pojď. Rychle, Lajna, Sára je tu. Pojďte, pojďte k ním, ale pojďte k ním, pojď se mi, pojď. Pojď, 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 Sári, pojď. Neboj, neboj, Sári. Najede. Ještě hrajem, hrajem, hrajem. Pojď, Kubi. Najed. Volný hráč, volný hráč. Výborně, no, výborně, výborně, výborně. Na svoju místo, jo. Co to má znamenat tady toto? Daj sám, daj. Tak. Rolný hráč tam na druhé straně zase. Nabízím se na rozehrávku. Pojď, Pet, pojď, Sari, pojď. Neboj, mohu to nahrát Kubovi. Pojď, Kubo, hned, hned. Zara, Zara.
Pojď ještě, Kubi. Vem ono. A pojď, pojď, pojď od sebe. Pomůže ti tady, Kubi, ti pomůže zezadu. Ale už to dávej. Pojď tam, Edo, pojď. Dobře, bojujeme, pojď, Sára tam je. Pojď, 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 pojď. Zbytečně čekáš. Výborně, Kubi. Bojujte. Ještě hrajem. Peťo, do ruk. Tak, a už se nabízím se. Tak, Kubi, pojď. A hrajem. Ale hrajte. Dobře, Kubi. Pojď, jdi, pojď. Jako to daleko. Tak, pojď, Taráš, ještě zaber. Obsadit hráče. Peťo, do ruk, Peťo. Pozdě. Pojď, Kubi. Dobře. Nejdi k úperece, vytkrej. Uperec, běžej úperec. Do ruk, Peťo. A už se nabízíme, pojď. Tara. Ale zpátky, vracíme se zpátky! Rozehrávka ze země. Kubi, nabídni se, Kubi. Sám. Pojď, pojď jim tam pomoc, utočíme. Pojď, dáme. Dobře. Co? Tam byla ruka. Tak tam je rozhodčí, všechno nevidím. Dobře. Kubi, za tebou je hráč, Kubi, podívej se. Kubi! Tady je hráč. Tak, Sárie, uteč. Uvolni se. Tak, a pojď, Sárie, pojď. Dobře, ale Sárie, dobrý, super. Máme Rožek, jo? Kubi, ještě pojď. Ještě pojď. Běž, pojď. Neboj. Kubi, uvolni se, buďte trošku v pohybu, trošku se hejbem, to je ono, pojď. No,
Dobře, ale dobře, dobře. A zase uvolním se, urovni nějaký pohyb chci vidět, pohyb. Dobře, dobře. A zpátky, pojďte, obsadíme hráče, jo? Tak hlídej si jednoho a nenechej ho utéct. Dobře, a nabízej se stání dopředu. A nabízíme se, pojď Edo, pojď. Dopředu, tak. A jdeme, pojď. Dopředu, Stando, dopředu. No. Nabídni se, ale Kubi, nabídni se. A jdeme, Sari, pojď. Dobře, ale dobře, nevadí. Otoce, stojíme u nich. Pojď. Oca. Škoda tam, dobrý ale. Už se, Sara tam vidělej. To je ono. Pojď, Sari, pojď. Ještě, Sari, hej. Jdi do toho, Stando, jdi, dobře. Výborně. Hej. Pojď ještě, Edo, pojď. Ale vracíme se do obrany. Výborně, Kubí, výborně. Dobře, Nino. Po něm stav. A zpátky do obrany, pojďte, zpátky. Kubi, komu to bylo tady toto? Komu? Ani tady Ocari, pojď! Pojď nahoru, pojď ještě, hrajem! Pojď Ani, pěkně, to je ono! A pojď nás tak! Sari, co je? Utíká vám tam hráč! Nabízím se, Eda tam je! Hráčům! Tak, hráčům! Teď!
A pojď, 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 Sára, předu, pojď. Tebi, pojď, zpracuj si to. Ale předu, ale. Váš aut, pojď. Pojďte blíž, ale pojď, pojď, pojď. Poleni, Sára, jo? Pojď, dělej, a dělej na bránu. Pojď a hrže, Šary. Mamo, jim to pojďte, pojď. Ubráníme to, ubráníme to. Pojďte k ním, ale pojďte k ním. Pojďte k ním, pojďte k ním hráčům, jo? No. Pojďte. Sebi, pojď, utíká, pojď, pojď. Miloši! Dobře, dobře, Taráši. A jdeme, pojďte. Sebi, pojď. Rozumím, Sára tam je, Sára, pojď, ale rychle, rychle. Sára. Sama seš, sama seš. Pojďte k ním blíž tady, kluci, Kubo, Tádo, pojďte k ním blíž, ať nemají čas si vzít balón. Výborně, jedí. Je ono. A zase blíž k ním, blíž k ním. Nesmí mezi váma být taková díra. Všichni u nás u balónu! Všichni čtyři jste tady! Peťo, do ruk, do ruk! Tak, nabízím se, nabízím se! Tak, a dlouhej! Máme out! Ubráníme to ale, poté.
Nabízím se, ale nabízím se na nahrávku. Hadáš. Pojď, ale to je další. Vy si musíte křiknout, když tam nehráš. Kousek. Proti! Havitem! Jo! Co tam všetci?